Ahoj lidi, vítejte u mého dalšího videa, tohle video bude o Fichtlovi a o tom mojem. I já jsem si jednoho pořídil, když jsem zjistil, že je to takový šláger strašný, tak jsem zaspomínal prostě na ty svoje dětské léta, na ty pubertální léta, kdy jsem sedlal svého pionýra, měl jsem celkem dva pionýry. A protože je to taková taková legrace, jo. Prostě já mám venku novou Hondu prostě a mám tam garelku, nahoře skládám Maneta, tak do toho jsem ještě dotáhl Fichtla, ale byl prostě za pěknou cenu, byl s papírama, mám tam udělanou technickou, je to přepsaný, takže je to všechno legální, pincek může na cestu, mám všechno to vybavení, který tam má být. A já jsem se rozhodl tak trošku z nudy a taky z toho, že jsem prostě mi tak nějak doma uvízla 1,6V baterka, že do toho pinska dám baterku a zkusím vyřešit dobíjení. A za pomocí mého kamaráda Michala a pomocí malýho Dana. Dobrý den. Pane, půjdete nám něco natočit? Půjdu. Tak zajďte dolů. Číslo 1. Ahoj. Asistent ten číslo 2, to je náš měřák Michal. Tak jsme to dali nějak tak dohromady, takže jsme nakonec udělali Fichtla s baterkou a s dobíjením. Jo, to znamená, jednu výhodu je hlavně v tom, že troubím, kdy chci. Krásně troubím, není to žádný bzučák. Když bych to otočil, tak to bude vidět. Tak až svítím vpředu, vzadu, jo. Takže, což je perfektní. Svítí to pěkně. To dobíjení je takový celkem na hraně. My jsme tam dávali usměrňovač vlastně střídavého proudu na stejnosměrný. To se nám podařilo. Když se to nastartuje a svítíte, tak to moc nedobíjí, 6,5 až do těch 7 podle toho, jak to točíte. Ale přece jenom dobíjíme, jo. Bez těch světel tak to leze až k 8 a to už je potom šílený, ale je to kyselinová baterka, uvidíme, co to vydrží. Stejně bez světel se jezdit nemůže. A já vám potom ukážu svůj rádius ježdění na Fichtla, který spočívá v jedné úsečce, tady prostě v jedné cestě, jo, prostě, protože já se s tím Fichtlem, sorry hoši, já se nepustím nikam dál, než aby se mi nestratila chalupa z dohledu, já to nechci nikde tlačit a nikde na cestě to nebudu opravovat, prostě, jo. Fichtlaskou éru mám za sebou. Toto byla taková sranda. Byla to původně 20, bylo to natřené štětkou barvou, bylo to černo-červený, bylo to hrozný. Takže já prostě nechtěl jsem dělat celolak, na to kašlu, koupil jsem se, měl jsem prostě vrak pionýra, který měl jakžtaž dobrou pechařinu, takže taková patinovka a přeskládal jsem to. No a já vám prostě za chvíličku ukážu vlastně to schéma trošku toho zapojení. Potom jak budu doma, tak se pokusím udělat nějaký náčrt toho, jak je to všechno zapojené, co tam všechno je, kdybyste to chtěli dělat. Kdyby náhodou už to někdo měl udělaný to dobíjení a měl to lepší, budu rád, když mi napíše do komentů a napíše mi třeba odkaz na své video, kde tady toto všechno vyřešil. Bude to dobrá inspirace. Prostě my jsme se na to taky nějakým způsobem vrhli. Včera jsme ještě zápasili s cívkama, protože to bylo takový made in doma, všechno udělaný. Takže jsme to opravili. Včera jsme teda natáčeli video taky. Vlastně i z toho startu, kolik to ukazovalo. Já to pustím, já se tam podívám na nějaký videa, protože mi si ze mě dělali prdel tady, jak Michal, tak dál. Thank you.
tak nevím, jak to bude moc kvalitní. Já teďka vám to ukážu, pak toho pinska složím a zkusím se na něm projet, protože jsem se na něm dlouho neprojel. Lítá na něm jenom Dan. Vzali jsme to prostě na letiště a zajíždíme, protože tam mám nový válec. Takže se zajíždí a vydrželo to ku podivu asi hodinu jezdit, než se to ucpalo karburátor, protože tam byly takové i polní terénní RZ-ty. A přece jenom ta nádrž už není nejmladší, takže i když tam mám prostě filtřík, tak se nám ten karbík zacpal. Tak jsme to prostě už nějak neřešili. U toho je to celkem problém, no problém, prostě je to na chvilku vydělat ten karbík, vyčistit ho. Ja, takže nic. Já si vás prostě takhle vezmu. Jo, já teďka koukám, že mám ještě brýle, ale prostě bohužel prostě pokud už chci nějaký drobnosti, tak ty brýle potřebuju. Takže dívejte, to je můj fichtl. Potom ho uvidíte daleko líp. Jo, samozřejmě. Výfuk jsem koupil novej, kolínko nové, válec je tam novej, tady je ta baterka, tady takhle se vešla, pojistková krabice, tady jsou ty usměrňovače, jeden, druhý. Dali jsme na každou cívku, jsme dali usměrňovač zvlášť, když jsme to propojili, tak nám to dělalo paseku. Jinak z té krosky soutěžní, co tam je teďka soutěž, tak tam byly právě tady tyto fajnové páčky s těma dírama na tý zrcátka, což je perfektní, což jsem byl strašně rád. Zaprvé se tady tímto krásným způsobem na ty řidítka přidělávají. Ukážu vám to ještě takhle zezadu. STKčko mám čerstvý asi měsíc. Rozjetá ještě jakž takž, no není to žádný zázrak. Tady ještě nemám filtřík, ten se mi válí tady. Jo, elektrika mi nějakým způsobem nezavazí. Toto funguje. A vlastně když setnu, tak svítíme. Musím to dělat rychle, protože tato spínačka při přepínání na světla háže zkrat. Takže už jsme si vypálili pár pojistek. Klaxon mám v náhradě za 120 u Jeloše. Nechtěl jsem dávat 300 za tu kopii, která je stejně z laminátu. Všechno mi tak nějak celkem funguje, snažil jsem se to dát do nějakého takového dobrého stavu. Perfektní je, že číslo motoru se shoduje s číslem rámu, za co jsem rád. Co to má najetý? Tento Pionýr má najetých 560 km, takže je to fungovalový stroj. Já jsem v sobotu jsem byl na burze, sehnal jsem, je to ještě to špinavý, takže originál prsíčka, plechový, koupil jsem u Jelinka ty laminátový, to jsou věci, které bych nekupoval, nesedí to, je to menší než ty originály, proto to asi ten Jelínek stáhl vlastně z prodeje, není to skladem, bylo to špatný, jinak ty zrcátka, co tady jsou ty špinavý, tak jsou simpsonácký. Jo, protože co jsem měl Simpsona, tak jsem stejně kupoval druhý zrcátka, do toho to drbnete a furt to musíte nějak seřizovat, není to moc dobrý. Moc s tímto soudruhům Hender nešlo. Jinak lemovku jsem dal i tady, mám to i na tady tomto druhém krytu. S tímto krytem doporučuji si ty prsíčka, všechno doladit. Dneska jsem kupoval gumičky, jo, tady toto taky nemám v optimálním stavu. Jo, tady mám zase další gumičku, ale tady toto je dobré mít seřízený natolik, teďka jsem celkem spokojený, že když to tam nasadím, tak do ty díry celkem rychle zapadnu, bez nějakýchkoliv problémů. S těma jelinkovskýma laminátama jsem měl strašné problémy, proto jsem to měl neustále takhle otevřený.
Takže já teďka to jdu složit, jdu to nastartovat a jdu se taky projet. Když jsem na tom nejel naposledy od toho letiště, když jsem se tam svezl. Takže zatím čau a ozvu se za chvíli. Takže tohle bylo pár záběrů z jízdy a začíná nám pršet, když teda za mnou je celkem ještě pěkně, ale před námi se hrnou mračna. Já jsem to zaparkoval, hlavně nechci, aby mi zmokala tamhle ta Honda. Ta už zmokla několikrát díky tomu, že se tady dělají babety a fichtly a chužinu vždycky vyhazuju ven, tak nechci, aby mi zmokla. Když motorky jsou vodohodilné, no, jenom některý, tady ty starší nebyly zase až tak moc. No, takže to je asi tak nějak všechno. Já půjdu domů, zkusím namalovat nějaký to schéma, kdybyste si tady toto chtěli vyrobit sami, abyste tam měli baterku a to. Já teda ještě musím doladit klaxon. Tak troubí, no, tak prostě má svoje dny, ale prostě... Je to bezvadný, jede to, jel jsem tamhle nahoru na kopec, což je prostě takovejhle stoupák, ani nevím kolikátka tam je kolečko, tam bude nejspíš 13, tak to nechtělo nějak pobrat, takže já osobně jsem, když jsem měl fichtla, tak jsem byl rád, že jsem sehnal třeba 11 kolečko a co tam mám zelenýho na těch brýlích, to mám lasery. A takže to 11 kolečko, protože ono to ubere, jede to třeba jenom pare, ale ty kopce to neřeší a vyjede to mě v pohodě i na tu dvojku, jo, takže to lepší, takže já to jdu schovávat, vy se mějte fanfárově, prostě potkal jsem souseda, už to chtěl kupovat, takže jsem rád, že jsem to vůbec dovez dom, takže čau, já se jdu vydýchat, jdu to poschovávat, ještě mám venku přilbu a bundu ze včerejška, takže čau a mějte se pěkně.